Geniální lifehacky na pizzu zdarma, výborný pití anebo hacknutí automatu s jídlem. Co to je za stroj? On chce vyměnit žárovku a on to dělá dronem? What? To by mě ani nenapadlo, lidi, ale je to hodně chytrý. Nemusíte tam dávat židly, vůbec nic a prostě máte to vyměněný a to tam i tu žárovku našroubovalo. Tohle je mega. Co je tohle? OK. Oni otvírají kečup. OK, když se otevře kečup takhle, tak to máte i jako misku zároveň. Zmrzlina. O tomhle prej neví hodně lidí. To se dá takhle vytáhnout? OK, tak o tom jsem nevěděl. Pak tam nemusíte strkat ruce. Je tady ovladač. A... OK, nějaký trik s bateriema. What? Počkat. To... Cože? Vy můžete použít menší baterku díky tomuhle. Tady něco se špenátem, že ho umyjete. Když tam dáte papírek, tak to potom se neskazí. What? Tohle budu určitě využívat. Tady máme papír. Počkat. To se má dát jako do toho, jo? Počkat, jak se to tam má jako dát? Takhle asi ne- takhle? Aby vám to drželo ten konec? Už to chápu! Nějaký další lifehack. Že prej už nemusíte nikdy používat tady tuhletu odměrku. A jak to jako nabereš? Jak poznáš, kolik to máš vzít? Ona tam dala vodu. Oh, OK, ona si to tam obtiskla. Chápu. Co? Jemu dochází gel? On tam přidá vodu? Co dělá? On smíchá vodu s gelem? Pak si to dá jako do vlasů. On vznikl novej gel? To bych asi nepoužíval. Co? Tam je nějaká nechutná žvíkačka, on to zkouší odstranit. On to zmrazil, pak to něčím postříkal a je to pryč? OK, takhle se dá zbavit žvíkačky. Pizza. Počkat. On ji nakrájel, dal jeden kousek pryč. A teď ta pizza vypadá jako celá. Takhle můžete někoho vytrolit. Máte kousek pizzy zdarma. Co je tohle? Co to je za vodu? Co to je za vodu? To je nějaká voda v autě? Tady máme nějaký trik s plechovkama. Vy to můžete takhle vytáhnout vrchem. Dobrý. Ona nechala v mrazáku tyhle ty želé, to vypadá mega dobře, lidi. Tohle vypadá fakt mega dobře. To vypadá extrémně dobře. Na to mám chuť úplně extrémně, lidi. To vypadá strašně dobře. Ta kolová bude nejlepší. O můj bože, na to mám chuť. Nebo to není kola, nevím co, ale vypadá to geniálně. To musí být hrozně dobrý. Tohle si asi uvařím. Máme tady Nutellu. Nějaký trik s Nutellou. Co se s tím má dělat? Máte tam do toho dát mlíko, když máte zbytky Nutelly takhle na skleničce. Pak s tím protřepe. To se smije, ne? Všechna ta Nutella, si myslím. A máte kakao, ne? Že jo? To je dobrý nápad. Nějaký trik se žárovkou. Počkat, neříkejte mi, že to bude fungovat. What? To je fake. To musel být fake. Cože? To jako nemusí být v lustru. Co jde dělat? Nějaký lifehack, který doopravdy funguje. OK, on zmáčkl všechny tlačítka, všechny loga. A co se stane? Co se stane? Ono to začne takhle blikat. Lidi, nevím, jestli to nebyl fake, jo? Tomuhle bych moc nevěřil. On vysává, hustý, a používá k tomu takový ten masážní stroj, aby z toho dostal pryč ten písek. Tak tohle je hodně chytrý. Takhle se zbavíte toho, co je usazený vevnitř. Hodně dobrý. Co je tady tohle? To je izolepa a... Co mají v plánu? Počkat... Tam se má dát ten prst takhle, jo? OK, to můžete použít jenom jednou rukou. To jsem nevěděl! Co dělá? Co to je? Nafukovací matrace? Nebo... bazén? Nechápu, co jdete dělat. Vezme PET lahev od vody a... Kam jí dá? Ona to chce nafouknout fénem. Díky tomu fénu to můžete nafouknout a ta
Petlahev je jakoby takovej transformátor, že se tam ten fén vleze. Neříkejte mi, že ona to nafoukne fénem. Ono to prostě nafoukne fénem, to je geniální, to by mě nenapadlo, to je hodně chytrý. Nemusíte to foukat normálně pusu, to vám ušetří hodně práce. Co dělá? iPhone triky, který neznáte. Počkat, on ten TikTok přepíná hlasem? Cože, to se dá přepínat hlasem? To si děláte srandu. On se dá TikTok přepínat hlasem, že nemusíte používat prsty, jo? Pak u toho můžete jít jíst chipsy jako on, to tam jako doopravdy je, jo? OK, tam to musíte nastavit a pak uděláte, co to má udělat. A jo, takže to není jakoby v nastavení TikToku, ale musíte si to udělat sami. Co jde dělat? OK. Vezme pomeranč. Udělá do toho díru. On by měl být z juice spray, no to moc nevěřím, kámo. To musíš hodně zmáčknout, aby vytekl juice. Fakt vidíka! Ale málo. Tohle není moc efektivní. Matej máslo burákový. Zatočí s tím. To se promíchá. To je dobrý způsob namíchání to takhle. To bude nahoře všechno, že? Uuuu, jaký to mělo tvar? Co tam dává? Co tam dá? On tam dá mýdlo. A to dělá bublinky, jo? Jak? Co? Počkat, takhle, tam můžete dát ten pytel a ušetří vám to strašně moc práce. To je geniální. To je geniální. To je úplně chytrý. Nemusíte to tam dávat na dno rukou, ale samo se to tam dá. To začnu praktikovat. Máme tady McFlurry, to mám rád. Počkat, vy můžete si do pití dát McFlurry, to je udělaný na to, aby se vám to do toho vlezlo přesně. O můj bože. Tady jsou vajíčka. Počkat, proč to dává na to víčko? A jo, aby to obrátil. To na to ale není, kámo. Máš to zašpiněný. Co? Počkat. Co udělal? Co to je? What? Nějaký speciální čistič? Co tady máme? Lifehack. OK, tady máme, jak byste měli správně zavřít plastový sáček. OK, tohle je hodně dobrý. To je geniální, to je geniální. Máte tam i dávkováč. Co tady je? Jak složit tričko během 2 sekund? What? Jak to udělal? Mně by to zabralo tak 50 sekund. Máme tady nějaký stroj na jídlo. A on ukáže nějaký trik, jak získat jídlo zdarma. Stojí to $1. What? On tam dává nějaký kód. A dostane to zadarmo? On to dostal zadarmo! Cože? Ten kód musím zkusit. Cože? Že prej to něco, co by rád věděl předtím, než mu bylo 30. What? A jo, to se dá takhle mnohem líp rozdělit. Klikněte dole na tlačítko like a mrkněte se na můj merch.